Tak já vás tady vítám dnešní večer nebo podvečer. Máme normálně náš běžný klasický fotopocket společných fotografů Veru Foto jako každý měsíc a k tomu máme jednou za čas v poslední době výstavy a dnešní výstava je Františka Drábka, o kterém já vím, že jeho táta fotil, on pak chvíli fotil, pak nějaký čas nefotil a teď fotí a je to napsané i na tom papíru. Ale teďko nějak jako fotí. Určitě všichni ho znáte z Fujifoto, kde prostě dělá zvětšeniny velký, takže jakoby. No. A já nemám co k tomu povídat, výstava tady je na Mánu, jsou to jako noční ulice. Když jsme to vybírali, tak byla varianta černobílá nebo barevná. Černobílá byla úplně něco, jedno půstní záběry, takový jako hezký obrázky. A tohle se třeba není tak úplně možná hezký, nebo je to podle toho, jak se na to díváme. Jestli se na to díváme přes ruiny od Koudelky, anebo se na to díváme přes obyčejný nějaký život. A mě na tomhle tom bavilo to, že já jsem vyrůstal jako dítě v Káhiře a oni všechny tyhle města na tom kontinentě tam mají jakoby podobnou vůni a podobný jakoby pocit z toho. A já když jsem vlastně tohle viděl, tak jsem si připadal jako malej, když jsem tam chodil jako s naším jako z toho nějakého trhu a tak mi to přišlo jako dobrý, tak to tady takhle máte k vidění. No a předám to tady Františkovi a on vám k tomu určitě poví něco zásadnějšího než já. Tak děkuju. Děkuju Kevinovi, že mi dal tady tuhle nabídku na výstavu. Když jsme se rozhodli, že pojedeme do Amánu, tak jsem vlastně nebo do Jordánska, tak jsem o Jordánsku nevěděl vůbec nic. První, co bylo, tak jsme koupili letenky a pak jsem teprve zjišťoval, co to je za zemi. A přiletěli jsme do Amánu. Cože? To je něco pro Danu, tohle prosím? Přesně tak. Ale ono se to pak nabalovalo. A přiletěli jsme tam někdy odpoledne a prošli jsme si město, jsou tam krásné antické památky. A večer jsme se procházeli právě těma ulicema, a kde jsou některý z těch záběrů, pak jsme šli na jídlo, kde jsem si objednal tím, že jsem si píchl prst do jídelního lístku a přinesli půlku beraní hlavy. Takže jsem ji statečně snědl, nebylo to špatné. A pak jsme pokračovali, takže druhá půlka vlastně byla už tak jako v těch pozdních hodin, kdy vlastně oni už ty krámky pomalínky zavírali a vlastně si to připravovali na další den. Oni tam neřeší, jestli něco hodí na zem, nebo to tam byl všude bordel. Ale vlastně v ten večer, kdy končí ty trhy a ty zavírají ty krámky, tak jede auto a všechny ten bordel se naháže na korbu a je to tam zase čistý, připravený na ráno. Měli jsme půjčený auto, takže jsme procestovali celý Jordánsko. Byli jsme v Žaraši nahoře, kde jsou nádherná antická metropole, z kterých mám taky spoustu fotek, ale právě jsme se rozhodli s Kevinem, že to nebudeme míchat, že necháme jenom ten Amán, protože je ucelený, i barevně ucelený, kdežto tam to byly vlastně ty antické památky. To mi řekl, jako kdyby tam byl Koudelka. Jo, že ta estetika jako vlastně estetika, jako je podobná s těma ruinama, no. S tím se nedá nic dělat, prostě to obsadil tohle místo a všichni ostatní mají na pár let smůlu. Tak a pak jsme jeli vlastně dolů k Mrtvému moři, pak do hor a z hor, tam jsme bydleli 2 dny. Dole u moře bylo asi 25-26 stupňů, tam jsme se koupali v Mrtvém moři, nahoře byl mráz. Takže jsme spali pod dekama v mrazu a 2 koupili, on tam existuje, když tam letíte, tak si pořídíte Jordan Pass, kde je kromě toho, že tam máte vízum, tak tam máte i vstupy do všech státních prostě památek. Takže jsme si připlatili kousek a byli jsme v té Petře 2 dny, kde se to určitě vyplatilo klidně 3 dny, protože ta Petra je obrovská a je tam furt co vidět. Byli jsme tam konec ledna, únor, nebyli tam téměř žádní turisti, takže všude byl klid, bylo trošku chladnějc
ale když člověk fotil, tak se mu tam nepletly hejna lidí. Pak jsme přijeli do pouště Vaderum, kde jsme byli taky 2 dny a to už se vlastně naplňoval náš čas, takže po 2 dnech z té pouště jsme vlastně na jeden zátah jeli do Madaby, kde jsme přespali vlastně ve spaní, kde už jsme spali při cestě dolů na jih a autu jsme jeli přímo na letiště a odlítali. Takže tady tohle je jeden den. Tohle, co tady vidíte, je jeden den. Každý ten den byl výživný, takže těch fotek byla spousta. A to je asi to všechno. Díky.